Ty jsi takhle ke mně došla, ty šikulko, ty jsi beruška šikovná. Jdeme na druhou stranu. Tak si o to ať. Eli, tam ne. Co pak to tady je? Ne, ne, ne. Co pak to tady je za poklady? Pojďme za mamkou. Takhle, takhle tady přijdej. Takhle si tak. Neboj. Tak, tak. Je. Strážka. Jú, jsi u mě. Šikulko, tak ještě pojď na druhou stranu zpátky. Ještě jednou to přejdi, ještě mi to ukáž, jak to umíš. No teď už si jednou dojdeš vlastně až kam chceš, viď? To je teda věc. Linko, co tam kramaříš? No, jde ti pověcet, no. Ne, zlatí tam od toho jí fakt ven. Jo? Jo, to jsou dárky. Tady pojď. Jdem zase za mamkou. Tam pojď. Ťapi, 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 ťapi. No ty krásně ťapáš, ty jsi šikná. Zvedni nožky. Tak. Jú. A už se tomu nesměješ, jak to? Na křivo. Hele, Eli, zvedej nožky. My je pořád přijíždíme. Jo, ty mě pomáháš. Ty mi pomáháš. Kec. Pomalej. Tak, co pak teď vidíš? Foťáček. No jo. Ty jsi silák, tak se podíváme. Tak,
Jo, víčko se ti líbí, jo? To je hlavní atrakce pro tebe. Mamko, musíš mi pomoct. Že? Jo, takovéhle kostky tam jsou. No, teda. Так, так.